V centru Hradce Králové, konkrétně v Labi, se uskutečnil v sobotu 19. prosince historicky první ročník mezinárodní soutěže v zimním plavání. Česká republika má vůbec velkou pozici celosvětově, velkou historii zimního plavání. V podstatě soutěže se zde začaly formovat už někdy před 40 nebo 60 lety. Je zde tradice Lišky, Honzy Nováka, Františka Venclovského v té další generaci a potom další generace, kde řada aktivních plavců tady dneska plave. V podstatě se dá říct, že nikde ve světě neprobíhají soutěže v plavání v ledové vodě s takovou účastí jako v České republice. Díky tomu i tady ta naše akce je po mistrovství světa v zimním plavání nejrozsáhlejší akcí. Zimní plavci z desítek států světa tady závodili v několika kategoriích. Voda měla teplotu pouhých 4,7 stupňů Celsia. Okusil ji i všestranný sportovec a na tomto závodě nejstarší plavec, Hradečan Jiří Soukup. Jaká je voda, jak to vypadá dneska? Jako kafe. Jako kafe, kolik to je stupňů, řekněte mi? Má 4,7. Ale už jsem plaval ve vodě minus půl stupně. Na Bumlavě, kde to rychle teče, a tak tam byl křeslo tužilců. Zimní plavání je poměrně náročnou sportovní disciplínou a mladým sportem. Celosvětově je organizováno až od roku 2000, kdy se konalo první mistrovství světa v zimním plavání. Česko patří v zimním plavání ke světové špičce.